Miguel tahá. Krasavec. Jestli to spolkla, jsme v piči. Já mám peján. Ty děvko, zasrané. Srnul šíju. Co teď? Zeptej se jich, co máš robit. Zeptej se jich, co máš robit. Ty vole, ty piča. Běž tam. Já ti to podržím. No, ty vole, no. Ty pičo. Ty pičo. Ty kokot. Já to budu muset ustříhnout. Já se bojím. No, ček. Já se mám... Ty jako ve vodě, ty chceš vidět. Nemá to v křídle zapíchle? Ne, ona to má plán. Do piči. Zeptej se, co máš dělat. Hej. Mě flákne. Zavolej je.